se týče motoru, leje se tam benzín s volejem. Na to jsem koupil tady kanistřík. A míchat to budu já radši, ať není nějaký to. Já na to mám i ten volej, jsem koupil do toho. Takže když bude docházet kanistr s benzínem, tak mi řekněte a... Hele, vypni to, neser mě. Tak já to dokoupím, jo. Já bej tebu, abych to nastartoval. Sakra. Hele, je to jednoduchý. Jsem selé benzín. No. Než začneš, tak tady 3krát. Než začneš startovat. No, také zapumpuješ, ono to má přepad, takže to jako nemůžeš ulejt. Jo. Takhle otočíš, když je to studený, jako na sytič. Takhle je to při běhu, nahoru je to jakože, když chceš startovat a je to studený. Mhm. Potom si tady takhle zmáčneš tohle i tohle a dáš to do polohy start. Jo. Jo, vidíš. Pak tady jsou 3 polohy. Jakoby vypnuto. No. Takhle dáš start. No. To je, že tam je trochu plynu, takže když ti to naskočí, tak se ti to roztočí. Jasně. A pak máš takhle jakoby zapnuto. A tohle se musí a tímhletím děláš plyn. Takhle to držíš, to je jako pojistka. Jo, jasně. A takhle mačkáš plyn. Jo. Takže jenom když chceš nastartovat, tak to přepneš až takhle na ten start. A pak takhle to vezmeš. No, už je to... Ty vole, to zkrátíme, to vystříhnem. To by jako mělo hned chytit, no. A jak moc za to máš? To je jednoduše. Vypneš. Takže dáš tam jakoby sytič. Vyzkoušíš startování, ve chvíli ti to poprvé jakože to má tendenci chytit. Tak ho vypneš a nastartuješ bez něj. Jo? Teď, když je to teplý, takže když chceš startovat, dáš sytič, dáš start, to vyzkoušíš, ve chvíli ti to bude mít tendenci už jakoby chytnout, tak buď se ti to nastartuje, a když stihneš včas jakoby to vypnout, tak to bude fungovat, ale ono, když to jakoby chytne a necháš tam ten sytič, tak to, já nevím, po 5 vteřinách jakoby chcítne. Jo, tak ho vypnout, to už jako, že to je teplý, tak ho vypnout a normálně nastartovat. Jo, to je v podstatě jediná zákeřnost tady toho. Potom, když sekáš, tak tady je takhle tlačítko, který ti odaretuje tu strunu. Takže musíš to mít roztočený naplno, to v podstatě furt ve chvíli, kdy sekáš, tak vůbec jakoby neskoušej šetřit benzín nebo tak, že budeš jenom chvilku mačkat plyn. Furt na plný čočky, prostě to nech točit, ať se to nedusí. A ve chvíli to máš naplno roztočený, tak si klepneš tímhletím vozem a tím se ti dovytáhne struna a tady o ten břid se ti usekne na tu správnou dílku. Jo, takže normálně sekáš, máš to naplno, tak s tím klepneš vozem a ono se jakoby dovytáhne zase jakoby do plný dílky. Jo, když to třeba o nějaký tady o ten beton nebo tak se ti jakoby uštípe. Ono to je slyšet, ono když je správně dlouhá, tak jakoby sviští. A ve chvíli, kdy se ti jakoby zkrátí, tak to za prvý to má strašně krátký záběr a za druhý to přestane svištět, tak je to jenom krátký, tak už to nelítá v tom vzduchu tolik. Takže se s tím jenom majzne vozem, ne? Jo, tak se s tím zase jenom takhle majzne vozem, ono se dovytáhne. Když dojde struna, tak asi to taky to natočím já. Tady jako ono, to není nic tak těžkýho, tady to má jednu západku, svou západku, jestli to tady takhle jakoby zmáčkne a tohle to celý vyndáš a tam je jakoby dvě jakoby vodící drážky, do kterých namotáš tu strunu.
Ale to asi nechám, jakože že ji když tak vyměním já, to já nevím, jestli bude je dvakrát za sezónu se doplňovat, tak to... To je co se týče sekání strunou. To myslím, že asi v podstatě se bude většinou tady sekat. Jako tady nemá smysl vyndávat ten břid. A když by náhodou, tak pozor, má to opačný závit. Aha. Levej. Jo. To dělá tak, že vezmeš tuhle tyčku, tady ji také zarazíš. Jo. Tím si to, jo, tím si to zaaretuješ a pak vyšroubuješ. Takhle lehutce, jo. Jo. Vyndáš a dáš tam břid, pak dáš podložku, pak dáš tamhle ten plech, pak dáš šroub. Co tě jenom zašroubuješ. A vytáhneš tu lištu. Ta je... Vysekávání té strany. Jo, a tady má takhle sobáček, který tady jakoby zamáčkneš. Jo. A vysuneš ji. Pak už se s tím ale vozem Vysuneš ji nemlátí tam. plousku. Ale tady máš šipku, Jo. to je šipka, kudy Tam se se tam má zasouvá. Jako tam takže v obráceně. Takže když ji vyndáváš, tak proti šipce. Já to teďko nebudu tam dávat, protože Krásný. když si to uveřejníš na veřejnosti, tak ty budeš platit mě nějaký Autorský tantiemy. poplatky.